Dneska v noci dostavil se tu ze zvláštní sen. Šel jsem cestou, zastavil se, chvilku zíral jen. Přede mnou se objevilo prapodivné stavení a u dveří na mě mává to podivné stvoření. Říkám, no ty máš ránu, snad abych se bál. Rohatý už otvírají bránu, no a zvou mě dál. To nám to tu dneska zase pěkně začíná. U recepce se blízká pekelná mašina. Ve vzduchu je cítit kous a taky trochu síra. Jestli pak tohle není nějaká čertovina. A jak jsem tam u baru stál, z čerty pivo nasával, k tomu vyhrával pekelný rok. To se taky může stát, že dnes nepůjdeme spát, než nezbyde nám už ani lok. Ráno těžký, probouzím se, říkám si, co to bylo. Jestli se mi tohle zdálo, tak se mi to zalíbilo. Večer zase zkusím tou stejnou cestou jít a v tom baru pekelným pivo s čertama pít. Ve vzduchu je cítit kouř a taky trochu síra. Jestli pak tohle není nějaká čertovina. A jak jsem tam u baru stál, z čerty pivo nasával, k tomu vyhrával pekelný rok. To se taky může stát, že dnes nepůjdeme spát, než nezbyde nám už ani lok. A jak jsem tam u baru stál, z čerty pivo nasával, k tomu vyhrával pekelný rok. To se taky může stát, že dnes nepůjdeme spát, než nezbyde nám už ani lok.